So, Blažena, please tell us, you were here today in Ostrava and you came, but you had a problem in your body. Takže Blaženo, ty jsi teda byla dneska tady v Ostravě a ty jsi přišla a měla si nějaký problém se svým tělem. So, please tell us what exactly was wrong with you and what happened today. Takže prosím, řekni nám, co přesně bylo špatně a co se dneska stalo. Takto já už 8 let po operaci obou uší, tady mám 2 naslouchadla, bez kterých nebylo možno slyšet vůbec nic. I had an operation done on my ears 8 years ago. I have my hearing aids here with me and I could hear nothing without them. Dnes jsem přijala modlitbu uzdravení, Today I received a prayer and healing. kdy mi Pan Ježíš otevřel sluch a And, slyším bez naslouchadel. and Jesus opened my ears and I can hear without my hearing aids. Wow. So, you came here with hearing aids in your ears. Takže ty jsi přišla a měla si naslouchátka v Ano. uších. Ano, Yes. měla. You said before 97% deaf on A your předtím ears. si říkala, že 97% tvého sluchu bylo pryč. Ano, Yes, přesně. that's And exactly then right. you got prayed for today. A dneska se za tebe někdo modlil And you took out your hearing aids. a vyndala si z naslouchátka. Ano, Yes, přesně tak. A exactly. byla jsem uzdravená Ježíšem Kristem. Yes, and On I was healed říká, by Jesus Christ. že otevírá oči slepým, He says that he opens the eyes of the blind uši hluchým, and the ears of the deaf. dává nové srdce, He gives us new hearts naplňuje Duchem Svatým and he fills us with his a Holy já ho Spirit. slavím dnes za jeho uzdravení, že mi otevřel sluch. And I worship him today because he opened my ears. How was it affecting your daily life? Protože když na mě někdo mluvil, tak jsem říkala, počkej, musím si vzít naslouchadlo. It was scary, and every time someone wanted to talk to me, I had to say, wait a minute, I need my hearing aid first. Wow. And so now you don't need them anymore. Určitě ne. Definitely not. Praise Jesus. Chvála Ježíši. And literally this conversation here is a miracle, right? A doslova tady ten rozhovor, který my máme, tak je zázrak, že? No je, protože vás slyším. It is, because I can hear you. Amen. Amen. Hallelujah. How do you feel, Blažena? Jak se cítíš, Blaženo? Slyším, je to normální život, I can hear and it's just like normal life. kdy nemusím utíkat pro tohle, I don't have to keep running for my hearing aids abych slyšela. just in order to hear. Je to úžasné. Náš It's wonderful. Bůh je úžasný Bůh. Our God is a wonderful God. Come on. Jesus is alive. Ježíš je živý. He still heals. On pořád He uzdravuje. still restores. Pořád obnovuje. He still saves. Pořád zachraňuje. And he is the King of Kings A on je králem králů and the Lord of Lords. a pánem pánů. Amen.